Takže dobrý den, já vás vítám na třetí hodině semináře k antické filozofii, ve které se budeme naposledy věnovat předsokratovským myslitelům, tedy Pythagorejcům, jak jsme to dělali už předchozí dvě hodiny. A dneska se zaměříme především na problém pythagorejské nauky o duši. Na to vlastně, jakým způsobem o duši pythagorejci přemýšleli, co to pro ně znamenalo a jakým způsobem to souviselo s jejich celkovou naukou a jakým způsobem to pythagorejské pojetí duše ovlivnilo pozdější autory nebo bylo zajímavé pro pozdější autory. Mimo jiné, ta socha, kterou vidíte na pozadí, je vlastně socha Pythagory, která je na ostrově Samos dnes. My naši četbu dneska začneme dvěma zlomky, které můžeme najít v zloncích předsokratovských myslitelů, které jsou věnované tedy problému duše. Takže začínáme tedy četbou ze zlomku předsokratovských myslitelů a to nejprve zlomkem A1 z Herodota, kterým už jsme se zabývali dříve, ale ještě jsme ho jako úplně nerozebrali, neanalyzovali. Takže co se z tohohle zlomku dá vyčíst vzhledem k tázání po tom, jak pythagorejci rozuměli problému lidské duše. Egypťané vyslovili první toto učení, že lidská duše nesmrtelná a že při zániku těla vstupuje do živočicha, který se pokaždé rodí. A když projde všemi suchozemskými, mořskými i okřídlenými zvířaty, vstupuje opět do rodícího se lidského těla. Toto její obcházení se děje po 3000 let. Čeho bychom si tedy v tomhle úvodním zlomku měli všimnout? Za prvé, samozřejmě duše je nesmrtelná. Za druhé, duše přechází mezi různými druhy organismů, mezi různými živočichy. Čili stěhuje se, pohybuje se. Za třetí, že jo, duše je nějakým způsobem zároveň individuální, ale zároveň obecná. Zároveň je sdílená v tom smyslu, jak jako přestupuje a putuje mezi různými těly a mezi různými organismy. Ale za druhé vždycky vstupuje do někoho konkrétního, do někoho jednotlivého, koho nějakým způsobem vlastně určuje. Jo, čili nesmrtelnost duše, za prvé tedy, v čem spočívá ten problém, nebo proč vlastně někdo uvažuje o duši jako o něčem nesmrtelném, což samozřejmě můžeme najít v mnoha různých tradicích, nejenom řecké, ale ve všech vlastně různých světových náboženských i filozofických tradicích, tato představa. U Řeků, že samozřejmě problém nesmrtelnosti, nebo pojem nesmrtelnosti je spojený s tím, co trvá, co se nemění, co je nějakým způsobem vlastně věčné.
řecké myšlení, filozofické tedy, je vždycky hledáním právě toho trvanlivého, pevného a neměnného, co přetrvává vlastně uvnitř neustálé změny. Vztah mezi tedy změnou a trváním. A hledání jaksi těch principů a počátků uspořádání světa, uspořádání kosmů, které jsou vlastně neměnné, trvanlivé, věčné, platí navždy. Odtud samozřejmě vede jedna z cest řecké filozofie a pythagorické filozofie taky totiž cesta k matematice. Protože právě jak se matematika, čísla vyjadřují ty nejobecnější a nejabstraktnější principy, které platí bez ohledu na čas. A bez ohledu na konkrétní jednotlivosti. Čili vždycky v tom řeckém myšlení, a to platí od těch úplných počátků až do konce, proti sobě stojí vlastně dva hlavní motivy, a to je motiv změny, života jako změny, proměnlivosti, která je typická pro všechno živé. Je spojená s rozením, umíráním, s růstem a změnou. A v rámci tohohle kolotání života, který je tedy označován jako physis řecky, nebo také bios, jsou jako dva různé termíny, physis je jako obecnější, jo? Je to jako vlastně přirozenost ve smyslu jak jednotlivé přirozenosti, tak vlastně přírody jako toho, co se rodí, celku toho, co se rodí a umírá. A bios je vlastně spíše jako určitý druh života nebo jednotlivý život. Může být třeba život teoretický, který právě pro Pythagorejce je velmi důležitý, nebo život praktický, nebo život nějakého jednotlivého člověka. No. Život Pythagorův třeba, to je bios. No. Physis je to označení pro ten celek vlastně přírody, který je charakteristický proměnlivostí. A v rámci této proměnlivosti, toho kolotání světa, které je nezastavitelné, se Řekové snažili vlastně najít nějaké pevné, trvanlivé principy, něco, co je vlastně ve v té změně trvá, co jí umožňuje, co je jako jejím zdrojem, co je jejím řídícím principem, který vlastně umožňuje, aby physis, příroda, přirozenost, to, co existuje, to, co je jako živé, aby to nebyl pouhý chaos, aby to nebyla změť bez ladu a skladu, ale aby to mělo nějaký řád. Jo? A samozřejmě život má určitý řád. Že? No a jednou z odpovědí na to, co je jako vlastně základem tohodle vlastně trvanlivého řádu, je nauka o duši jako o něčem, co je nesmrtelné. No. Teďka samozřejmě je jako velká otázka, co teda ta duše vlastně jako je, nebo jak k tomu pojmu máme rozumět. No. Protože z toho dalšího vlastně potom vyplývá, že duše vlastně nějakým způsobem, ale není něco, co je úplně pevné a trvanlivé, protože přece se pořád pohybuje. Protože vlastně jejím základem je pohyblivost.
je to vlastně jako nesmrtelný, věčný, stálej soucí zdroj změny. Jo, čili vlastně je tam napětí, je tam už v té duši samotné, existuje nějaký protiklad, jo, toho, že je nesmrtelná, ale zároveň je proměnlivá, respektive stále se stěhující. Jo. Další vlastně velmi zajímavá věc tady v tom slavném zlomku se týká vztahu tedy mezi lidskou duší a dušemi ostatních živočichů. No, protože projde všemi suchozemskými mořskými okřídlenými zvířaty a vstupuje opět do rodícího se lidského těla. Je tady za... Tady si musíme položit dvě otázky. Za prvé, jaký je vztah tedy mezi lidskou duší a dušemi jiných živočichů? A tady z tohohle zlomku se zdá, jakoby vlastně tam nebyl podstatný rozdíl. Protože duše může existovat ve všech těchto různých bytostech. Jo, čili je brána jako nějaký obecný princip, který vlastně má na starosti, dá se říct, nebo způsobuje, řídí oživování různých bytostí napříč vlastně celou přírodou, celým kosmem. Podle jako samozřejmě pozdější slavné aristotelské nauky o duši je duše definována právě jako zdroj pohybu. Jo, ale druhá otázka právě, která potom vzniká, je do jaké míry teda ta duše je nějakým způsobem něco individuálního. A do jaké míry je to nějaký obecný princip právě. Tady se musíme dávat velký pozor, protože musíme si uvědomit, že vlastně duši nemůžeme pojímat jako nějakou věc mezi ostatními věcmi. Duše není totéž jako strom, nebo člověk, protože duše je něco, co přestupuje od stromu k člověku. Na jedné straně vlastně způsobuje vznik toho jedinečného tvaru, jedinečné bytosti, jedinečného organismu. Vstupuje do živočicha, který se pokaždé rodí. Čili tam je to zrození té jednotlivé bytosti. Ale zároveň vlastně je to něco, co teda se přesunuje sem tam a v tom smyslu jako není vůbec nějak jednotlivá. Jo? A to je tedy samozřejmě obecný jako řecký problém nebo téma vztahu tedy mezi jednotlivým a obecným. A duše je zároveň princip individuality, princip individuace, toho zjednotlivění, toho, že já se rodím jako jednotlivý tento člověk. Ale zároveň je to tedy ten jako nějakým způsobem obecný princip, který umožňuje právě to, že jako z toho chaosu neustálého proměňování jednoho na druhé se jako zjevují jednotlivé uspořádané tvary, které mají svou hranici, které mají svou mez. Jo? Že duše jako paradoxně zároveň zdrojem a počátkem pohybu změny, překračování hranic, ale zároveň je
jako principem individuality, omezení, vytvoření jednotlivého. Čili tolik asi na úvod k tomu prvnímu zlomku. Nyní se přesuneme ještě k druhému zajímavému zlomku, který můžeme najít v zlomcích předsokratovských myslitelů. A to je tento zlomek na straně 43-44. Poslední na konci strany. Alkmeon praví, že je duše nesmrtelná, poněvadž se podobá nesmrtelným bytostem. A to je proto, jež to se věčně pohybuje. Neboť se všechny božské bytosti také bez ustání věčně pohybují. Měsíc, slunce, hvězdy i celá obloha. Jo, takže opět se tady setkáváme tady s motivem nesmrtelnosti duše, ale tentokrát vlastně je tady nesmrtelná duše spojována s nesmrtelnými bytostmi, tedy s božství. Podobá se nesmrtelným bytostem a to proto, že se věčně pohybuje. Neboť se všechny božské bytosti také bez ustání věčně pohybují. Měsíc, slunce, hvězdy i celá obloha. Čili tady to je jako typický příklad zase to jako prolínání té mytologické a filozofické racionality, respektive typický příklad toho, čemu Zdeněk Kratochvíl a spousta jako ostatních samozřejmě autorů říká, nebo čemu se říká logizace mýtu. Jo, to znamená převedení mýtu na logos, převedení náboženského vyprávění na racionální výklad. Jo. A tady že se najednou mezi vedle sebe vlastně vidíte, nacházejí věčné bytosti, bohové a zároveň vlastně vesmírná tělesa. Tradičně, že jo, vlastně v náboženském mytologickém výkladu je samozřejmě s každým velkým nebeským tělesem spojen nějaký bůh. Bůh je buď to přímo tím tělesem, nebo je nějakým způsobem s ním asociován, propojen, nebo je jeho manifestací, jo, slunce je projevem Boha slunce, anebo naopak Bůh slunce je jaksi projevem slunečnosti. Jo, je tam jako vzájemný vztah. A samozřejmě zase je tady, že jo, vlastně odkaz k tomu problému vlastně nesmrtelnosti, věčnosti, věčného trvání. Jo. A zase velmi zajímavě je tady jako propojeno obojí. Obojí jak pohyb, věčně se pohybují, bez ustání se věčně pohybují. Tak nesmrtelnost. Nesmrtelnost ve smyslu nikdy nepřestanou existovat, vždycky budou trvat, vždycky se na ně můžeme spolehnout. Jsou to právě ty jako ta božstva nebo ty jako kosmické principy, které vlastně řídí všechno a řídí to tím, že se pohybují. Zase je tady jako znovu, že jo, duše uvedená do jaksi souvislosti s pohybem a zároveň s neměnností. Takže vlastně ten výklad
tohohle zlomku je podobný jako výklad toho zlomku předchozího. Jo, čili kdybychom vlastně měli poznámky, kdybych měl poznámky k těmhle dvou vlastně výchozím zlomkům o duši u Pythagorejců shrnout, jo, tak jaké motivy jsme tam vlastně nalezli, uviděli. Za prvé, to byla tedy metempsychózis, čili stěhování duší. Za druhé, nesmrtelnost. Za třetí, pohyb. Co bylo dále důležité, vztah mezi jednotlivým obecným. To duše jako princip individuace, zrození jednotlivého a zároveň obecný princip pohyblivosti všeho živého, který vlastně je obecný v tom smyslu, že se může přesouvat vlastně mezi jednotlivými druhy jsouce. Paradoxní, ale vlastně velmi jako logické spojení věčnosti, neměnnosti, trvanlivosti a pohyblivosti. Něco musí neustále uvádět svět v pohyb. No, a to jak na rovině individuální, tak na rovině obecné. Jo, tento problém samozřejmě bude sáhodlouze řešit Platón především, jo, ale také u Aristotela vlastně najdeme stejný problém, kdy, jak to bylo u toho posledního zlomku, u toho druhého zlomku, vlastně Bůh je Aristotelem slavně definován jako takzvaný věčný hybatel. Jo. Neměný hybatel. Jo, hybatel, který všechno řídí, všechno pohybuje, ale sám se nikdy nehýbe. No, tak, ale to bychom pak museli, to pak, až budeme číst Aristotela, tak se k tomu třeba dostaneme. No, čili tohle jsou shrnuté ty jako hlavní motivy toho, té vlastně úvodní četby. Jelikož duše je tedy u Pythagorejců pojata jako vlastně kosmický princip, jako princip, který spojuje všechny jako bytosti v rámci uspořádaného celku světa, který je zároveň jaksi nadindividuální, překračuje vlastně pouhou jaksi lidskou smyslovost a tělesnost. Ale zároveň je tedy principem, který utváří vlastně tu jednotlivost jako lidského života. Jo. Proto se teda u Pythagorejců, že jo, objevuje velký důraz na něco, čemu můžeme s pozdějším Platónem říkat péče o duši. Jednoznačně to, teda čemu se, jak si říká v řecké filozofii duše, je nyní něco, co je jen tak jaksi samozřejmě dáno, co máme k dispozici, s čím můžeme jen tak nakládat a zacházet jako s nějakým objektem. Ale je to něco, co jako utváří nás samotné a co nás propojuje jaksi se zbytkem světa. Jo?
Čili je tam takový jako vlastně opačný trošku princip, než jaký bychom třeba našli u atomistů, což byly jako speciální, že, odvětví řeckého myšlení. I když samozřejmě atomistická nauka o duši je složitá také, tak ale u atomistů tím jako prvotním, co spojuje dohromady jako veškerý vesmír, veškerý kosmos, v řecky řečeno, tak jsou částice, že? Tak jsou atomy. Tak jsou vlastně nedělitelné poslední základy všeho, z nichž jsou všechna těla umíchána a z nichž je umíchána vlastně i nakonec duše, která je nějakou jako kombinací těchto atomů. No, tady tím vlastně, dejme tomu, co jako u Pythagorejců spojuje všechno živé dohromady, není ani tak hmota, látka, matérie, ale duše. A duše tady znamená tedy princip pohybu, princip vznikání, princip individuace a princip spojení. No a o tento jako základní princip, který všechno propojuje, který propojuje jednotlivce s celým kosmem, je potřeba samozřejmě pečovat. A protože je tento princip obsažen ve všem, tak samozřejmě nakonec nestačí jenom péče o duši jednotlivce, ale péče o vztah jednotlivce k celému vlastně zbytku světa, k celému kosmu, k celému stvoření. K tomu si teda zase jako přečteme pár textů. První z nich teda nemám úplně k dispozici digitálně, takže vám ho přečtu jenom ústně. Bude to delší. Je to z života Pythagory vlastně. Z knihy, kterou vlastně vám nemůžu teďka ukázat, protože tam mám to pozadí. Ale je to ta kratochvílová kniha Pythagora ze Samu, kterou jsem vám, již čas jsem vám nazdílel a ukazoval jsem vám ji minule. Takže se tam říká. Doporučoval také toto. Neubližovat rostlinám, jedlým a plodícím ovoce a stejně tak živým tvorům. Neškodícím člověku a neničit je. Nejen svěřené peníze, ale i svěřená slova věrně střežit pro toho, kdo je svěřil do úschovy. Uznávat tři rozdílné druhy věcí hodných péče, za nimiž by měl člověk jít a jimiž by se měl zabývat. První věcí je to, co je ušlechtilé a krásné, druhou, co je užitečné pro život a třetí, poslední, to, co je příjemné. Nepřipouštěl však rozkoš obyčejnou a šalebnou, nýbrž bezpečnou, důstojnou a chráněnou před pomluvou. Protože jsou dva druhy rozkoší a tak dále. Čili tohle je jako první druh pečování o duši, který samozřejmě souvisí obecně s etikou, čili s naukou o správném jednání, o principech správného jednání. A je tedy v tomto textu založen na neubližování rostlinám, jedlým a plodícím ovoce, stejně jako živým tvorům. A což je jako samo o sobě už je jako důležité v tom smyslu, že proč vlastně bychom neměli ubližovat živým tvorům? Teď musíme jíst. Že? Dokonce proč bychom neměli ubližovat rostlinám?
Jo, to je jako velmi radikální požadavek. Jo, ale nejde samozřejmě o to, že by Pythagorejci nabádali k tomu, abychom všichni umřeli hlady. Ale nabádají k tomu, abychom jako uctívali to, co je božské. Jo? A to, co je božské, je přítomné ve všem. To, co je tedy nesmrtelné a věčné, je jako přítomné ve všech živých bytostech. A čili z tohohle hlediska je potřeba jim neubližovat. Druhá část toho textu, který jsem přečetl, je pro nás ještě jako zajímavější a je to taky zase opět velká inspirace pro pozdější vlastně všechny řecké filozofické směry, totiž rozlišení tří druhů péče, které tady bylo. No. Uznávat tři rozdílné druhy věcí hodných péče. První, to, co je ušlechtilé a krásné. Druhé, to, co je užitečné pro život. A třetí, to, co je příjemné. Samozřejmě nevíme, do jaké míry je tohle originálně jako pythagorejské. Samozřejmě ten život Pythagorův, kterého to čtu, je už helenistický, mnohem pozdější. Ale je to dobrá ilustrace toho, jak vlastně ta péče o duši vlastně u Řeků vypadá. A jak vypadá třeba taky u Platona, že jo? Protože to, co je jaksi ušlechtilé a krásné, je potom u Platona samozřejmě to, co je nejvíc dobré. Že? Dobro, krása, spravedlnost jsou ty nejvyšší ideje, ke kterým má duše směřovat. Jo. Čili péče o duši není jako nějaká osobní hygiena pouze, nebo nějaká psychická hygiena. Péče o duši je péče o to, k čemu se duše vztahuje. Že duše je pohyb, čili moderně řečeno duše je vztah k něčemu vždycky. No. A podle toho, k čemu se duše vztahuje, tak takovou potom ta duše bude. No. Když se tedy duše vztahuje neustále k věcem nízkým, když se vztahuje pouze k rozkoším, pouze k slávě a bohatství a moci a tělesnému potěšení, tak se samozřejmě kazí postupně. Aby se duše nekazila a tím pádem, ale aby se nekazil celý kosmos, protože ta duše není jenom moje, ale je to jako princip, že jo, který jako obíhá v celém tom kosmu. Jo, tak aby se jaksi duše nekazila, tak je potřeba, aby se vztahovala k těm ušlechtilým a krásným věcem, k těm dobrým věcem. No, samozřejmě čím více se duše bude jako vztahovat k těm věcem špatným a temným, tak tím samozřejmě horší a temnější bude také svět, ve kterém ta duše žije potom. Jo, a tady samozřejmě můžeme vlastně vzít do kontextu, že indickou nauku o karmě, kterou určitě budete znát, aspoň v nějakém jaksi lidovém podání. No, karma, vlastně jako osud duše, je právě spojena s tím, s čím se duše stýká. A to, s čím se duše stýká, stojí také u tváří. No. Že v tomto smyslu je o duši třeba pečovat. Další text, který se vlastně vztahuje k témuž problému, už vám mohu i ukázat. A ten nalezneme zde. Do svých hebunkých očí, ať nikdy nevpustíš spánek, dříve než třikrát z činů svých denních neprojdeš každý.
čím jsem se provinil, co jsem učinil a pak jsem zameškal. Jo, v jiném podání, to tady ještě mám takto, Pythagoras nabádal, aby si lidé dávali pozor především na dvě období, před usnutím a po probuzení. V každém z těchto období má člověk uvažovat o tom, co udělat a co o tom, co udělal a co bude dělat, aby sám sobě složil účty z každého jednotlivého činu, už vykonaného, a aby si předem rozmyslel, co vykoná. Má si tedy před spaním zaspívat tyto verše. Do svých ospalých očí, dřív spánek nepouštěj, dokud třikrát se nezeptáš na vše, co z toho dne udělá. V čem jsem chybil, co učinil jsem, co nutného nechal stranou. Tady samozřejmě jde teda opět o problém péče o duši, který má tady vlastně podobu péče o tu jako individuální duši, o tu mojí duši, respektive o můj jaksi celkový život. No, o tom, abych neustále nějakým způsobem na základě tohoto každodenního cvičení měl jaksi v duši čisto. Nebo abych dokázal jako vybalancovat ta různá pnutí a tažení, kterými mě svět kolem táhne a která mohou vlastně tu duši jako zahltit a zaměstnat, až zapomene sama na sebe. Jo. Čili základem samozřejmě toho, čemu se později bude říkat péče o duši, je právě už takováhle jako vlastně nějaká osobní psychická hygiena, jo, zpytování, ale ne no, zpytování svědomí vlastně, jo, které potom u Platona, že v podobě daimona bude mít velkou úlohu, že platonský daimon jako je vlastně velmi důležitá postava, s kterou se možná setkáme potom u Sokrata. Daimon je právě jako hlas, že jo, v člověku, který ho vybízí právě k tomuto. Vztahuj se sám k sobě. Vztahuj se k tomu, kdo jsi, jak jednáš. Jak jsi jednal, co jsi udělal, co jsi neudělal, co jsi měl udělat, co jsi neměl udělat. Jo? Nabádání vlastně k sebereflexi v podstatě, jo? Která, když vlastně to vezmeme do důsledku, tak to je velmi jako náročná věc. Je to jako v podstatě věc, záležitost, činnost, které se mnozí z nás s oblibou a systematicky vyhýbáme. Jo, představte si, že jako tento požadavek je vlastně pořád, každý den reflektovat a hodnotit sám sebe. Jo. V tom smyslu právě, jestli teda se má duše vztahuje k těm věcem vznešeným, dobrým a krásným, anebo k těm věcem nízkým, špatným a ošklivým. No, tohle vlastně etické rozlišení potom samozřejmě má i svůj jako ontologický kontext, totiž, že to, co je vznešené, dobré a krásné, se potom vlastně v celém tom řeckém myšlení stane tím, co je nejvíce jsoucím.
co je vznešené, dobré, krásné a věčné, nesmrtelné, je to, co skutečně existuje. Jo, to, co je proměnlivé, pouze tělesné, co je pouze nějaká touha, smyslový vjem, to je prostě jako méně jsoucí, to má menší skutečnost. To není doopravdické, to je vlastně takový ten svět, vlastně physis ve smyslu toho, těch iluzí a váší. Jo. K čemu vlastně nabádá celá ta jako řecká filozofie, včetně Pythagorejců, je nasměrovat duši k tomu jedinému a pravému, kterým v případě Pythagorejců je vlastně nakonec číslo. No. A my nemáme čas už jako věnovat se podrobně pythagorejské tedy matematice, ale jako pythagorejská nauka o číslech má smysl právě v tomhle kontextu. Jo, v tom kontextu, že vztahování se k matematice je vztahování se k tomu, co je neměné, věčné, trvalé a co řídí všechno, co je nejvýše vlastně božské. Dnešní hodinu zakončím dalším textem z Kratochvílu a textu, který vlastně nám nějakým způsobem shrnuje to, co jsme se dnes o duši u Pythagorejců dozvěděli. Začínáme zde. Jo. Duše je pro Pythagorejce životním pohybem, podobně jako u Platona. Proto je vůbec možná metempsychózis, že duše je zvláštním pohybem, totiž harmonií pohyblivého a stálého. Je také tím životním pohybem, který umožňuje mládí i stáří těla v jeho jednotě nebo onemocnění i uzdravení, nějak stále téhož člověka. Je principem nesamozřejmé identity lidského života v jeho průběhu. Orfická metempsychózis je tedy čtena jako další rozsah tohoto pohybu, jako další kontext těchto pohybů, jako rámec, v němž se o pohybu života mluví. Ani tento cyklický rámec koloběhu duše však není poslední. Za ním je ještě jednota životního příběhu, která odkazuje ke stálosti, ale ke stálosti mimočasové, nikoliv k nehybnosti. Jo, čili Kratochvíl tady velmi pěkně shrnuje vlastně to, co jsme našli už v těch zlomcích. Přidává tady samozřejmě několik dalších motivů. Já bych se zaměřil teďka už vlastně jenom na dva. A to tady na tu větu je principem nesamozřejmé identity lidského života v jeho průběhu. Co to znamená? Já bych řekl, že tahle věta se může stát vlastně i východiskem vašeho dalšího úkolu, reflexe k této hodině. Čili já to vlastně nebudu úplně vysvětlovat, ale nechám to na vás. Jo? Interpretujte tuto větu. Co znamená, že duše je principem nesamozřejmé identity lidského života v jeho průběhu? Motiv ovšem ještě další, že jo, který je jako důležitý, který jako můžeme použít k uzavření celého exkurzu o duši. U Pythagorejců je motiv harmonie. Že? Duše je také harmonie. To bude později u Platona mnohem problematičtější a právě proto bude potřeba o duši pečovat. Zdánlivá jednoduchost pythagorejského stotožnění duše s harmonií může mít
původ v gnomické dikci. Mluví se spíše o tom, co je teprve úkolem, nikoli v pouhým tvrzení. No. Jo, čili že tady je nyní, tedy duše je také harmonie. Jo. Harmonie tedy soulad. Harmonie jako že soulad tedy protikladů, které stojí proti sobě, že, a které jako vymezují soucno v jeho celkovosti. Jo. Tady u duše je to, že především teda protiklad pohyblivého a nehybného, věčného a časového nebo časného, ale také, že protiklad jednotlivého a obecného, lidského a nelidského. A péče o duši spočívá jaksi v dosahování nebo v hledání harmonie. Jo. Tady teda dobře, velmi dobře právě se uvádí, že se mluví spíše o tom, co je teprve úkolem, nikoli v pouhým tvrzení. Jo. A takhle nějakým způsobem asi je potřeba číst jako všechny ty pythagorejská doporučení. Vlastně. Jako určitý úkol, jako návod na to, jak se vlastně o tu duši pečuje. Harmonie není něco, co už je rovnou jako dáno, ale čeho je potřeba dosáhnout, co je vždycky ohroženo. Co je právě nějakým způsobem vždycky nejisté, co nám uniká. Disharmonie, rozladění, nesoulad, jak na psychické rovině, tak ale na rovině potom, že sociální a na rovině nakonec kosmické je samozřejmě něco, čeho bychom se podle Pythagorejců měli vyvarovat, čemu bychom měli zabránit. Jo, protože jakmile dojde k disharmonii, jakmile nastane vlastně v duši člověka i v duši potom jako vlastně světa nerovnováha, tak se řád vlastně, ve kterém máme žít, hroutí, rozbíjí se, nefunguje. Něco v něm chybí. Chybí v něm právě ten zlatý střed, ten soulad, ten jaksi harmonické skloubení protikladných jaksi tendencí. No. A je právě vlastně celoživotním úkolem toho, kdo pečuje o svou duši, jako filozof. No. Pokoušet se tuhle harmonickou rovnováhu nastolit. Čili to je dneska všechno z televize Pythagoras. Přeji hezký den a těším se na vaše vypracované úkoly.